Ahoj lidi, tady Matt a já vás vítám u nového let's play na The Sims 3. Dneska máme tady takový let's play, máme tu větší rodinu, jmenuje se Borussia Dortmund a budeme ovládat celkem 11 simíků. Ne, dělám si srandu, je to trapný. Máme tu FIFU 13 s modding VM, tím posledním. Já nevím, 1.8, nevím, každopádně je to čerstvý díl, proč už jsem zpátky doma. A přijel jsem asi před hodinou a říkám, ty bláho, nevím, spát se mi jak moc nechce, tak aspoň se natočím, tak jsem čel točit. OK, hráči a hráči unavení jsou. Takže to nějak musím promíchat, no, ale ne, Rojse si nechám, Blaščikovského. No, Blaščikovského bych taky, no ale já ho musím šetřit, že jo. No nevím, co to je zač. A on je docela mrštěnej, to stačí. Bendra nechám, Gindokana nechám, Šmelcera tam dolů, Huml se tam, ty je dobré, no. Já potřebuji šetřit, protože pak máme tu. Ale zase tak šetřit je nemůžu. Shit. No a ho tam nechám, no, já nemůžu je šetřit, protože potřebuji každý bod je dobrý. Šetřit je můžu v poháru v tom německým, to mi je fuk celkem, ale... No. No. No, no, no. Nic. Ne, nebudu tu filozofovat. Jdem na to, už se těším, protože jsem 10 dnů bez Fifi, takže uvidíme, jak to bude hrát. I to bude medíček hrát, protože jsem fakt nehrál, fakt nevím. Doufám, že to nějak nepokoním, protože 10 dnů bez Fifi, 10 dnů jsem nedržel. Ovladač v ruce, no, už to koním. Ha, out. Tudle máme out. Tak jo, já to zkusím rozehrát hezky pomalu, v klídku. Sahin, pojď. Já nevím, jak se to čte, a vy mě zase vynadáte, že to neumím číst, tak... Nevím. Jaj. No. Takže jsem zpátky, jak říkám, doufám, že už budu doma v celý prázdniny, protože už jsem fakt přecestovaný. Je, jsem si to ukop. A hlavně teď jsem hodně přemýšlel o tom, že FIFU omezím, ne, mi přijde, že už je to takový moc kliše, jak to vychází každý den. Nevím, záleží na vás. Určitě mi napište váš názor, protože mě by to zajímalo. Fakt by mě zajímal názor, jestli chcete FIFU furt každý den, anebo ne. Protože já se podle toho asi budu řídit spíš, než podle toho, jak to cítím. Protože mě to baví, mě to je jedno, jestli natočím každý den díl, nebo jestli si přetočím zase 3-4. Hele, on je rychle jako blesk, tyjo, ten týpek, já nevím, jak se jmenuje. Ani nevím, jak, jestli tam hraje, nebo oni ho koupili teď, asi jste mi psali. Nevím. Jo. Takže to jsem měl, ty videa, to jsem řekl o tom, pak jsem chtěl ještě mluvit o tom, že jsme vlastně rok na YouTube, já jsem to říkal v tom malinkém vlogu a nevím, počkej, a jo, přemýšlel jsem o tom, že by se mohl udělat livestream a udělal bych ho fakt, ale fakt dlouhej, protože bych tam zase nahodil World Cup mod, ale dali bychom euro a zkusili odehrát celý euro. A vyhrát ho zase třeba, nevím, možná líbí se mi ten nápad, takže uvidím, jak se mi k tomu vyjádříte. Hej, on je fakt rychlej, proj si, ne. Hej, on je fakt rychlej, ale ten chlap, kluk, muž, hráč, simík. Hofmann, more, ty máš tam někde vzadu, ne? Nepovedla se ti, jo, teď jsem tam dal zbytečný klus, sklus. Bacha na to, bacha na ty výpady vzadu, ou, teď mě proběh. Ne, už mě tady toče, já nemám rád, když mě toče, jak to znáte. Honem, hraj to, jaj. Balon teď mi, výborně, a tahej. Rojs. Zase na toho sprintera. My god.
Já nemám Blaščíkovského na té lajně, no, mi chybí, chybí mi tam. Musím si koupit nějakýho mladýho na střídáníčku. Jo, Weidenfeller to má, hele hop. Royce, ale nikdo není vepředu, takže to musím s Roycem potáhnout trošku víc. Rozdám to na strany. Ty opouštěj to. A jsem to chtěl tady na střed, no nevadí. Jaj, 0-0 jo. Tak aspoň neprohráváme. Pohlídej si balon, hezky jednoho, škoda, mohli jsme projít přes dva. Pak už by to bylo rozhodně lepší. Pišček, hop. Dobré, Gündogan. Teď to pochodím na ně, dobré. Nic, poločas 0-0. Tak, jako, aspoň neprohráváme, jo, to beru. Ani jsme se o nic pořádného neposnažili. Vůbec neposnažili, no. OK, hele, ježiš, já jsem už držel jakože přihrávku a oni přihráli úplně špatně, já jsem z toho mohl využít, ale jelikož jsem prostě je úplný trotl, tak jsem to udělal dobře a no, chápete mě. Naruj se. To mohla být teč, ale on to odkop. Solidně to odkop. Pišček to může zatáhnout, hele, narážička tady, s Gündoganem. Posunovačka, Skýš, svišti, svišti. Jaj, už jsem to přihrával, fakt jsem to už přihrával, přísahám, ale on nechtěl. Si to rozmyslel, prostě on to sám řekl, ne, nebudu přihrávat a nepřihrál. Takže to je jeho vina, ne moje, rozhodně moje to není nikdy, to nemůže být moje vina, protože já jsem med a já to nedělám. Ne, teď jsem si dělal srandu, doufám, že to zase všichni nepochopí. Ach jo. Dobré, hej, ale Mede, začni hrát. Jo, začnu, počkej. Jo, počkej chvilku. Je to Frankfurt, nebo jak se to jmenuje? Já ani nevím, jak jsem ten tým představil, protože jak jsem přijel teď, tak jsem nějaký unavený, no. Ale nebyl jsem, prostě to hraní mě vyčerpalo. Oh, tak tohle bylo offous. Hezký, a Royce, pojď, Royce, pojď. Rozkmitej ty své nohy. Hezký, ale no tak, mě chtělo souložit, si mě hodil na zem a čekal, no. Máš to na vápni, pojď, jej, to byla teč, ne? Byla. Royce to tam hezky posadí někomu na kebuli. Golman byl venku moc rychle, no on to nebyl ani moc venku, protože mu to letělo přímo do rukavice na vápno. Stál dobře, no. Zajn, pojď po víko. Strž tam koně, třeba. Co já nedám, boha moha. To jsem dal dlouhý. To jsem přestřelil. Holy moly. Jo, je to Frankfurt. Jo, 8-2 na střeli a já jsem ještě z toho nedal gola. Tak to byl závan. To byl vítr. Pojďte, dáme gól. Pěkný sklus. Ale... Rozehrávka úplně na ten.
Já zkusím dát nějakého rychlého útočníka na lineu, já vím, že jako by tam správně hrát ne... Oh, shit. Kolik má tenhle ten? No to mě. Ale... Já bych mohl dát Lewandowského na lineu, je sice to jako úplně mede, ty jsi dement, ne? Ale 81. minuta, jaj. Takže rychle něco vymyslíme, jo. Ruka ne, brácho, tak ne, no, tak dobře, no, tak za 500 pro minu. OK, hraj, já chci dát gol. Jsem to tam úplně neuvařil, ty brány, zapomněl jsem přidat droždí, tak mi to nenakynulo. A peš, ne, lehce vaření s medem. Nedáš, dostaneš. Ty Van der Fleer mě podržel. Neskutečně. Ty, já jsem ho tam nechal samotnýho, já jsem chuj. To jsem ne... Proč se mi tam pleteš, ty kuni, kundi, ksichte, vole? Ach, jo, tak záleží, jsem si dal s tou přebíračkou balónu. A on se mi tam nasere, úplně jak úplný trotl. Víte, co mi to připomnělo? Takový ten fotbalek v hospodě, když si nezvednete hráče, dostanete gól a toho svého kamaráda můžete rozbít hubu mu. Proč jste úplně naštvaný? Oh, ty Konislav. Ty jsi koní hlava, fakt, to miluju tady to. Ukázal, kolik nastaví? Neukázal. Tefi, kusák. Dobré. Já jsem fakt kůň. Nic, dneska se mi to nepovedlo, no. Jde vidět, že jsem dlouho nehrál, no. Ne. Příště tu máme zápas proti Marseille, takže doufám, že se budete dívat. Doufám, že se vám díl líbil, protože tohle z toho nebylo moc hezký. Ale tak, doufám, že mě podpoříte lajkem. A určitě napište svůj názor na to, co jsem se vás ptal, už jsem to zapomněl, protože ne, kecám, vím všechno. Takže, ahoj.